Hej Verčo, teda BV, víš jak je dneska den? Jo, nevím, pověz mi to. Dneska je den, kdy půjdu do modra. OK, takže čus lidi, já jsem Marešek a vítám vás u dalšího videa a dneska je to speciálně druhý vlog, jo, na mém YouTube kanálu. Dlouho si říkám, že už bych se konečně mohl ostříhat, jo, protože tyhle vlasy jsou něco příšerný, vole. Když je chodím venku a takhle prostě, vole, takhle mi to vítá všech jako... No, ale proč bych se jenom nechal ostříhat, že to je moc trapný. Takže dnešní video uvidíte to, jak se nechám ostříhat a ještě k tomu si obarvím hlavu na modro. Já si za chvilku nechám od mamky tam ostříhat a jo, za chvilku budu mít modrý vlasy, tak do 2 dnů. Jen se normálně páře užitva. Řešíme úplně jednoduše. Kurva, mně se nepáře židle, se páře jenom tohle. Pane bože, to je hrozně dlouhý. Hotovo. No, takže v dnešním videu se nechám ostříhat a pokud dáte 50 000 lajků, tak tohle sundám, ale hned vám mají vlasy. A já se vám ozvu, až budu mít dostříháno. OK, takže už jsem po stříhání a takhle to vypadá, jo, takže ta hlava teď půjde na modro. Pro mě to bude až zítra, ale vy to uvidíte hned po tom, co to esknu, jo, takže můžete se podívat, jak ta hlava vypadá teď, vypadá tak takhle. A teď to vesknu a my se teleportujeme na moment, co tahle hlava vyjde na modro, takže... Hej Verčo, teda BV, víš jak je dneska den? Jo, nevím, pověz mi to. Dneska je den, kdy půjdu do modra. Čau, jsem tady. A dneska je den, kdy tahle hlava jde do modra. BV tady koupila odbarvovač, ten bude potřebovat, nemám modrou barvu. Mám tady odbarvovač, kde je hrozně krásná ženská, takhle určitě bude vypadat. Takhle dlouhý vlastně doufám, že potom bude taky potom odbarvovači. Pokud ne, tak dáme reklamovat, protože prostě já chci dlouhý vlasy díky tomu. Pokud mi potom hned nastou vlasy až sem, tak reklamovat. Tak a teď to je jedna část videa a teď druhá potřebuji natočit na své OnlyFans, tak prosím tě, drž mi kam. Oh shit. Já chci modrou, že? Takže asi jako tohle. No ještě se toho vždycky můžeme jít podívat do toho Teska. Jako můžem, je to kousek od tu. 2 kg není málo, no. No já zkusím vrchnout do toho Teska, ještě si se můžeme kdykoliv vrátit. No jako, moc to tady není. Podívej, tohle je nejmenší. Musíš zaostřit. To tak nastavený. To si nemáš strčíš do kapsy. No podívej, jak ty trefí. Jak to bude ježišmarja. To je úplně to samé. Ano. My nechceme pastelovou barvu, ale nechceme to kolor, takže... No, to asi budu mít. No, ty budeš mít něco ještě mezi tímhle s tím možná. Ale nezapomeň, že já se ještě odbarvím. A jo, jsem úplně, no jo, ty budeš zářit, jak se furt. Chceš udělat půlku modrou a půlku růžovou? Ani ne. To za 100 lajků. Když vypadá tak klaunu. A já až budu vypadat jako klon, takže objevil se svůj pravý potenciál. No já si myslím, že jsme spokojeně našli a že se teď můžeme teleportovat domů. Tak jsme zpátky z nákupu. Nakoupili jsme tady tuhle modrou barvu, jste také mohli vidět, já jsem natáčel. Takže tahle modrá barva teď bude takhle na mý hlavě. Ale to není všechno. Je tady věc, kterou jste určitě už viděli. Máme tady diamantový meč, unboxing diamantový meč. Těžil jsem fakt dlouho v dole, šel jsem dál za boxu. A vytěžil jsem tam krumpáčem diamantový meč. Už to mohli vidět, jo, ve videoklipu, teda doufám. Já jsem tam teda ještě neviděl. To je docela dobře zabalený, co? Jo. To je fakt kvalitní plast, to je neuvěřitelný. Než trošku to promáčknu, ale... Ale je to hratelný. Je fakt velký ten meč. Perfektní na penetraci. Zkus možná sundat ještě ten kus papíru na to. Na to potřebuji nůžky. Nemáš nůžky? Já mám techniku, podívej. Tohle ty vole jsi dement? Ty vole, teď mi to skurvíš. Skurvíš si ten meč, si poškrábeš meč, vole. Nejde to moc. Potřebujeme nůžky. Nefunguje to. Jsem ti... No dobré. A výborně, máme otevřený diamantový meč. A teď, když dovolíte... Dále si přeju diamantový meč. Nacpu si ho do prdele a nechytne křeč. To. Ty vole, ona to fakt ale bolí, pojďme to. Ten zvuk tady byl skvělý. Round 1. Fight! Strašně důležitý pro barvení hlavy, tak je tu barvu prvně namíchat, protože bez toho to nebude fungovat, že jo? To dává smysl. Budeme se přemístit ke stolu, kde už máme připravený náčiník, prvně odbarvovák, protože jinak ta modrá by byla tak výrazná a my chceme výraznou modrou, takže tady jsou
odbarvováky, maska, kterou si dáš, potom barvení na sebe, rukavice a tady jsou věci, které namícháme zde. To je jaká porada. A teda co? Ještě pár cákanců, vždycky tam něco zbyde, no jo. Teď budeme potřebovat barvu. Nebarvu. Nebarvu. Taky dáme do té samé mističky, vlastně pointa je v tom, že to všechno smícháme dohromady. Jo, důležitý je, jestli má to domácí mazlíčky, rozhodně to nenechat čuchat. Počkej, proč to modrý? Chci podotknout, že to dělá zcela dobrovolně. Ano, víc toho tam přidej víc. Důležitý je to promíchat něčím, co není kovový. Proč? Nevím, je to tam napsané. Asi abys neměl kov na hlavě. To je prostě modrý. Jo, vidíš, a to je to jenom odbarvovák zatím. Ty pálí mě z toho normálně oči. No a my se můžeme přesunout do vedlejší místnosti k našemu zrcadýlku. No a nyní přichází konečně ta část, na kterou čekáš. Pane bože, tak jdem na to. Což dobrý moment. Tak, jaké jsou tvé pocity? Jsem na to zvědavý. Můj bože. Co to dělá? Proč jsem na to kejvla? Proč? Jo, já si myslím, že to bude umění, jo. To je hrozně studený. Já už to chci mít za sebou. Jsem moc jako nebarvila jiných hlav než tu svojí, ale asi by to mělo být jednodušší. Pálí. Au. Pálí, fakt. Jsem nečekal. Já jsem spolupachatel, točkon. Tohle je silná žíravina, proto ti z toho pálí hlava. Což jsem ti mohla říct asi dřív, než jsem ti to začala barvit, no. Už si ti to podporuje. To je to, co potom chceme, že jo? Ne, ty budeš zrzounek. Hrozně pálí. No ono to pálí, smrdí, jako fakt na tom není nic dobrýho ve finále. Mě pálí celá hlava. To je hrozně nepříjemný. Ty, co si nebarvili nikdy host, to ani nedokážou představit. Já už chci konec. Já už nechci pokračovat. Tak jo, tak už to znám, by měl fachat. Myslím si, že už to máme skoro hotový. Ty krávo, ty vypadáš jak Eminem. I'm swim shady, I'm swim shady. Kahoutem ještě. Tam přidám v editu. Tak tam prostě přidej Adišku, jo. Děkuju. Jako zatím to vypadá takhle. O můj bože. Já nevím ještě, co mám na hlavě. Oh shit! Round 2. Fight. Tak, teď je čas na nanesení modré barvy na tyhle vlásky. Tady probíhá příprava. Stejně jako v předchozím kroku je důležitý promačknout tubu a to se všechno vylijeme do mističky. Už žádný toxický odbarvováky. Jo, konečně mě nebude pádat hlava. Tohle už je vyloženě jako modrá. Hodně modrý. Pojď taky dej to ještě nejvíc. Oh. Můj bože. Když si tu ruku umej, aplikujeme ochranné rukavice, no a můžeme to aplikovat na hlavu. Já se to výsledku na jednu stranu strašně bojím, ale na druhou stranu se na to i strašně těším. Jako bude to zajímavý minimálně. Pořádně to promíchat, jo, dej tomu hodně. Jo, můj bože. Tohle bude fakt jako zajímavý. Dobrý den, je tohle barbershop. Tak jsem tady. Jako ty s tou tvojí hlavou budeš vidět úplně všude, ti říkám. OK, tak pojď na to. O můj bože. Jo, tak se dneska máte. Já doufám, že pecka. Ty vleš modrej, jako šmoula. Ale šboubové nemají modrý vlasy. Oni nemají vlasy, oni mají čepičku. Ty vole, co tam zase dělá ten kocu? Jinak co říkáte na mojí songu, jako nahoru, líbila se vám, doufám, že jo. Ty mě chceš napravit jenom takhle, jo, já to ukážu na kameru, co ty chceš mi udělat, jo. Trošku to furt štípe, mamičku. Já jsem těžce nemorální. Děláš si blázny. Mě už normálně bolí ruka z toho, jak ti tady. Makej od roku. Mě tím normálně škrábeš. Musíš vybrat, vole, nějaký kadeřníka, ne fotografa. O můj bože. Adyško, jak se máš? Jak se ti to edituje? Kdyby se chtěl zeptat, Adyško, jak já jsem poměrně dobře, už to nepálí. To budeš mít výrazný tak, že se z toho posadeš. Až na strop. Jinak už je 10:45, už nemůžeme křičet, takže nemůžeme dělat přehypovaný videa, tak tohle vám musí stačit. Jsem ráda, že tady bydlím. Chtěla bych tady bydlet i nadále. Jako tady fakt ideální nabarvit všechno, páč, ta odbarvená barva se mi prostě nelíbí. Tak by se to hlavně odbarvovali, proto bychom to mohli zase nabarvit. Tohle bude fakt cool. Po ráno přijdu, že hello there, najdu mám modrou hlavu. Za mě hotovo? Klidně se Ty podívej, vole. jestli někde uvidíš nějakou nesrovnalost, co bylo debilní. Já už vidím modrý vás. O můj bože. Jo, tak ho vypadá momentálně. Uvidíme, až to smeju. No, tak tady máme finální výsledek. Nevím, jestli jste ready. O můj bože, to je geniální. O můj bože. Tak to jo. Tak teď jsem oficiálně modrohlavák, ty vole. Jako je to cool, je to hodně cool. Děkuji za spolupráci. Od roku. 20 000. To nemám. Si půjč prostě. Můžu se půjčit 20 000. Takže oficiálně mám teď modrou hlavu. O můj bože, to byl zase nápad. Myslím si, že výsledek je povedený. Povedlo se to hezky. Mám hlad. Ahoj. Oh, hello there.
No jo, původně jsem se vám měl ozvat jako hned den potom. Zkrátka bylo toho hodně, takže běhly 3 dny a vlasy vypadají takhle. Za mě to chytlo jako fakt dobře. Akorát tady za ušem, tak to nechytlo, nevím proč. Jinak jako ty vlasy celkově chytly fakt dobře, jak můžete vidět. Že ty vlasy jako chytly fakt dobře. Jo, kromě tohoto místa prostě. Chtěl bych poděkovat sestře za to, že mi jako pomohla nabarvit ty vlasy, protože já bych to sám asi nezvládl. Nějaký lidi tak jako říkali, že vypadám jak šmoula. Takhle vypadá šmoula, takhle vypadám já. Přijde vám jako žádnou modrou pleť. Jedna věc, která mě hrozně zajímala, jak ty modrý vlasy budou vypadat s tím Adišek merčem na sobě. Takhle minimálně mi představit, to vypadá dobře. Takže já vám děkuju, že jste sledujete, tam jste můj druhý vlog na mém YouTube kanále, kde jsem si opravil vlasy na modru. Hoďte lajky, odběry, pokud se vám to video líbilo. Určitě budu rád za odběry, aby jsme konečně hitnuli nějaký dobrý počet odběrů od 150, aby se mohli chytnout. Jako. Sledujte mě na Twitchi, měl bych tam streamovat aktivně každý pondělí a čtvrtek od 19:30 asi. A já se vám budu loučit u dalšího videa, který vyjde hned za týden, protože baby, jsme zpátky na téhle scéně, jdeme nahoru a jdeme probombit celou scénu. Kde domov můj, kde domov můj, voda učí počíná, Bory šumí posmačina.